Czech Republic. Milan Baroš. Milan Baroš. It's the best. Jágr. Tady jsou ty boty, máme. Podívej, ty černé. No ty na kraju. Ty už je? A ty kotníkovi? Ty balenciáky? Merhaba. Počkej, jenom se zeptej, kolik za to chce. Který? Který jo? Český. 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 Český, tak? No mi nečeský. Jdu český. Český. Český, ano. Český, český. Ano, pozdravím český. Český, dobré, ano. Já, gypsy. Jo, gypsy. Gypsy? Kur gypsy, po Irak. Víš to? Je, co kereš se, lače. Ty žádný z Romanes? Ne, Romanes, super. Super. Pozdělám, pozdělám. Cigáni všude. Pozdělám. Pozdělám. Ok, buzerám. Vy se podíváme. Buzerám. Ano. Kolik? Taky. Balenciaga. Do Balenciaga? Balenciaga. No, Balenciaga. Balenciaga. B, up. Balenciaga. B, come to Balenciaga. Dobře se hoču, čo dobře se hoču. Hadi, pozdělám. Dobrý den, dobrý den, hoču. Ale já mám tady 60 euro. Ale ticho, však jenom se ptáme. Kolik, jaký má číslo? Jaký má lupina? Černý, bílý, odo černý. Počkej, podívám se. Počkej, podívám hoču. Černý. Černý, tak. Moc jsi hyperaktivní. Kale, kale. Kale, kale. Český, dobrý, český gypsy, dobrý, dobrý. Ano. Ano, dobrý. Kurt gypsy, kurt, kurt. Tu sal Kurt? Kurt, Irak Kurt. Sagvan Tofi Kurt. Džane ste kralo. Ja skeba dansi na tým, Dini. Ja sa teba, mi pojena sam. Mami, ty nemáš tu žiči. 38, ma. Ale ja chtela celý černý, nebo s bielou podrážkou. Asi s bielou podrážkou. Čarný ma, čarný bílý ma. Čarný bílý. Čarný bílý. 38, 38. To ja rozumiem, rozumiem, hoď. Hoď zabačím ma. Tady je. Paťulko, tady je Zuzá rukový vodu, rukový vody, jo? Tady buď, miláčku. Nikam nechoď, Emilku. Jsi Emilek nebo Patliček, teď nevím. Jsi úplně unavený, že, Paťo? Na nějakých trzích to koupíš, ale tam ani